Čem je honorář? Já kterou když jsem tady zkomunal, napsal své vstupy šamary, nějaký e-routers. My si zvolá pána na Zurcku. To všichni tam pána nesmí na svátku. Chodili tu toho šamy na hlavu. Jsme líderem Duarc Regius. Kona naši ekonomiku rizrdist, FB Orgera, čtačka, da es chteba nebismieri mimartulebi. Well, that's not true.